Dřevěná lyže je krásná, je to lyže, která se vám odmění tím, že krásně se svezete z kopce, ale nedá vám nic zadarmo. Jmenuji se Richard Hezler. Mým koníčkem se stala výroba dřevěných lyží a lyžování na nich. Začíná se mi to překlápit do toho, že víc lyžuji na dřevěných lyžích, než na moderní. Mám kamaráda v Orlických horách, kde jeho otec ještě vyráběli dřevěné lyže, takže své první lyže jsem si udělal u něho. Je to náročné v tom, že vy tu lyži musíte vyrobit, osadit a zkoušíme. Tam je nejdůležitější, že tu lyži vypilujete tak, že prostě funguje na tom sněhu. A trvalo mě to dvě lyžařské sezóny, až jsem se dopracoval do tvaru a profilu, které můžu říct, že jsou dobré. Já si chodím do lesa, vyberu si kmen, který má optimální průměr. Tento kmen se nechám dopravit na pilu, tam mě pořežou. A teď máme nejdelší technologickou přestávku, kde dřevo dva roky musí ležet, aby vyzrálo a mělo správné fyzikální vlastnosti. Rozhodující moment je ohýbání. Ta lyže je vyrobena z jednoho kusu. To je alfa omega té lyže. To znamená, vyberete špatné dřevo a většinou v procesu výroby se vám stane, že něco praskne. A můžete to vzít a dát do kamen. To už na nic jiného není, než na topení. Tady nastává další technologická přestávka, kde 3 týdny lyže musí zrát a pak nastává povrchová úprava, kde se lakuje, olejuje, montuje se vázání, ozdobné prvky. Je země kovotepec, je země zámečník, pak samozřejmě sedlář, takže od každého řemesla kousek. Dělám kurz výroby lyží a v zimě dělám kurz lyžování, kde lyžujeme takzvanou Kristiánkou a v závěru učím lidi telemark. Něco tak krásného, jako je dřevěná lyže, není. Všichni se honí za výkony na nových lyžích, moderních lyžích, ale to lyžování není o rychlosti, ale o té kráse a eleganci pohybu. Come on, die, die, yippee, yippee, yippee.